Tak já vás vítám všechny u dalšího videa, je to poslední mise operace Flashpoint, tak jsme se dostali v situaci, kdy jsem dostal bomby, že to nesvládli, takže jde po mě asi spoustu vojáků ruských. Si budu asi RPGčko jedno. Jinak si budu muset říct sami samopál, vemu si tento samopál. Ale bych si musel ještě stajer, ale to je asi na stejno. Nebo jo, vemu si stajera. Samozřejmě se zkusil za pistol, ale to kareva. Co se tu 75, super. Takže pokračovat. Takže tady hned po mně půjdou. Vojáci předpokládám. A automat potřebuju. A tady ta zbraně je štěstí dobrá. Docela. Liška všem napřímo. Máme tu stav nejvyšší nouze. Geronimo, si tam? Kde jste sakra s těmi tanky? Už jsme na cestě. Mám tu asi 5 tanků a něco pěchoty. S dalšími se sejdeme v přístavu. Přebírám. Dobře, ale tlačí nás čas. Pošli všechny napřed a do přístavu jeď sám. Tanky ať se rozdělí a zkusí zaútočit ze dvou stran. Já půjdu prostředkem a snad se mi podaří položit bomby. Rozumím, konec. Takže jedem. Ale myslím, že dát bizona, asi možná to štajera bude nejlepší. Takže jedem. To školík jedu do prdele. Liško, tady tanková rota A. Vyjíždíme do pouště od jeho východu. Sebínám. Dobře, roto A, postupujte před. Ohlaste se, až se dostanete k letišti. Přebírám. Rozumím. Přiblížit a ohlásit se. Konec. Možná, že potkám ještě vojáky nějaké, ale to je vystřím rychle, až. No. Kulometří někde je. Tanková rota B volá Lišku. Blížíme se od severu. Jsme v poušti a míříme k letišti. Přepínám. Rozumím, tanková rota B. Postupujte opatrně před a čekejte na povel k útoku. Konec. Jedu dál, kašu na ně. Vůbec si. No, vidíš. Ten kulometří je přesný, do prdele. Vlaka je hra, která se hraje s usmívem. Tak jdeme dál, kašle na ně. Na kulomet. Potřebuji u letiště spoustu nabojů. Liško, tady tanková rota A. Vyjíždíme do pouště od jeho východu. Sebínám. Dobře, roto A, postupujte před. Ohlaste se, až se dostanete k letišti. Přebírám. Rozumím. Přiblížit a ohlásit se. Konec. Nebo to objedu takhle, pojedu rovně. To ne, prostě. Objedu to přesto. Takže ale jeden. To jede 80 jako tak. Tanková rota B volá Lišku. Blížíme se od severu. Jsme v poušti a míříme k letišti. Přepínám. Rozumím, tanková rota B. Postupujte opatrně před a čekejte na povel k útoku. Konec. Já můžu jít za mnou? Asi ne. Že ho převrátit ten čípel, tak to je jedna. To aktivizuje. Už tak nějaké vojáky přejedu. Rota A, Lišce, kontakt! Narazil jsem pouští na Rusy, je jich hrozně moc, nemáme jinou možnost, útočíme, ale je nás málo, potřebujeme posily, konec! Někdo to nestřílí zas. Zase jsme mrtví, tyjo. Tam budou bez tak spěsnazí, no.
Jasné. Aha. Rota A, Lisce, kontakt! Narazil se pouští na kontakt. Je jich hrozně moc, nemáme jinou možnost, utočíme, ale je nás málo, potřebujeme posily, konec! Všem jednotkám, naléhavé, potřebujeme pomoc v poušti, slyší mě někdo, Geronimo, si tam? Opakuji, potřebujeme v poušti naléhavé pomoc! Roto A, tady Liška, jste tam ještě? Liška volá Rotu A, zkouška spojení, slyší mě někdo? Roto A, ozvěte se! Všem napřímo, máme tu taky Rusy, budeme se muset stáhnout, nemůžeme, aaaah! Liška volá tankovou rotu B, slyšíte mě? Přepínám, stáhněte se, opakuji, okamžitě se stáhněte! Sakra, sakra, Geronimo, slyšíš mě, jak jste na tom? Tady Geronimo, je to špatné, tanky jsou na cestě, ale ještě to chvíli potrvá, co máme dělat? Držte se plánu, jdu na letiště, musím zastavit ta letadla. Počkejte, až budete kompletní a pak zaútočte vším, co máte. Přebíhám. Rozumím, Viktore. Nenecháme tě v tom, slibuji. Konec. A musíme střílet. Šup, šup, šup. Automáta. Zadí překryt a střílet. Blbeček, tři po jeepu. Optika je dobrá. To je žádný kruci. Tomu se zakukovat z pistoli asi. Že tam takovou vzdálenost? No, cip. Tak to bylo špatný. Tak si to uložím. Vemu si ruční granáty aspoň. Dobre, přebiju si zásobník, ať mám plných 30 a jde na to. Nevím, co to za proces, co se asi naší. Ojaj. Tož to nějak trvá, než to zabilo. Blbý stajer. Granáta, na něco aspoň hodím. Metrů.
což mě moc asi trošku poškodili. Jde machine gun, machine gun. A jo, to vybuchlo rychle, po třech granátách. Ruční granátu a to vybuchne. Co to je zátadlo? Takže stačí i dva, tři ruční granáty, tyjo, to je... To není moc pevný. Zkoušíme, když mi to budu střílet kulometem, když máme čas, jestli máme čas. A jo, pomohlo to. Zatiště je čisté. Už to, myslím, že jsme splněný. No, pomůžou ti. Tady to je vlastně nějaká ukázka, poslední, to už je vlastně poslední. Ty vrpulníky tam nebyly. Nět! Nět tak! V atáku! Jedou rovnou sem! Thank you.
Nikoho jsem neviděl. Zničil letadla a zachránil nás, ale někdy je toho na člověka moc. I na hrdinu, Geronimo. Major Gastovsky, plukovníku Blakeovi. Nogovo, 12. října. Pane, pokusím se to napsat jednoduše. Já to vlastně ani jinak nevím. Díky za leteckou podporu, pane, kterou se vám podařilo pro nás zajistit. Jen s její pomocí jsme Rusy definitivně porazili. Bez vás bychom vyhrát nedokázali. Kdybychom měli spoléhat na generála Williamse, byli bychom teď všichni mrtví. Přijměte prosím moje blahopřání k vašemu jmenování do funkce hlavního velitele vojenských sil na sousedním Malbě. Máme za to, že plukovník Kuba unikl do Sovětského svazu. Doufejme, že se bude muset zodpovídat za zločiny, které tu napáchal. Je nepravděpodobné, že bychom někdy odhalili totožnost tasmánského čerta. Stejně tak je nepravděpodobné, že bychom našli tělo Viktora Trosky, vůdce zdejšího odboje. Ale jsem si jist, že zapomenuti nebudou. Život se tu vrací do normálních kolejí. Lidé se chystají zvolit si novou vládu, budou žít v klidu a míru. Přesto se neraduji a neslavím svými vítězství. Jsem unaven. Unaven válkou. Plukovníku Blake, pane, přijměte tímto mou rezidenci. Chtěl bych se usadit.
možná někde tady v okolí. Najít si nový domov a znovu se učit prožívat radost i bolest. Teď jsem prázdný. Pokud mě někdy budete potřebovat, víte, kde mě hledat. A nezapomeňte, že mám schovanou jednu kulku s gubovým jménem. S upřímným pozdravem, James Gastovský, major velisluž.